Nazdar všichni, já jsem Jania a po další době vás vítám u dalšího videa z Croydon Bus Simulatoru. Dneska si projedeme linku S4 odsud z Woodland Marsh, zkrácenou pouze k zastávce Therapia Lane, s tímto velice zajímavě vypadajícím meziměstským autobusem. Jak jste se asi všimli, tak trochu spěchám, ale stihl jsem rychle splácat takový dost hnusný intro, ale hele, hnusný intro asi doufám lepší než nic. Takže naše první zastávka jmenuje se Commerceway, což vlastně v překladu znamená komerční cesta. Celkově se po celou naši trasu budeme plést v takové průmyslové zóně. Dojeli bychom teda až k velkému obchoďáku, ale u toho už jsme byli, tak se to dneska zkrátíme jenom po Therapia cesta, zastávku. Jinak jsem se rozhodl, že si stáhnu základní verzi Simtu na školní počítač, což nevím, jak moc dobrý nápad je. A rozhodně to neznamená, že z něho hned budou videa, ale jakože možná třeba za půl roku se nějaký objeví. Což pokud o něj nechcete přijít, tak sem hoďte like, odběr, protože už jste tady 3 odběratele, čehož si nesmírně vážím, ne že by to bylo tolik, ale stejně mě to dělá velice šťastným a rád pak natáčím ty videa. Což možná není moc poznat s mojí pravidelností, ale věřte, že mě to docela baví. Tak tady už sjíždíme na takovém nájezdu, nebo spíš sjezdu z té dálnice a pomalu se blížíme k naší konečné zastávce. Není to sice ještě tohle je naše, myslím, předposlední zastávka, která je mimo jiné závleková, ale pak už bude naše konečná. A aby to nebylo tak krátký, tak se to dáme i zpátky. Tak, tady doleva na Franklin Way, kde se pak otočíme vzadu na tom kruháči a pojedeme už na naši konečnou. Se teda nadjel trošku hodně, ale tak aspoň pro toho jednoho cestujícího, co bychom neudělali, že jo? On je teda ve hře takovej bug, že když zavřete dveře ještě vlastně v průběhu toho, co nastupuje, tak on ještě nastoupí, ale už nedostanete body za tu prodanou jízdenku. Tak, tady obkroužit celý ten kruháč, což nebudu kecat, ale už jsem tady neboural hodněkrát. Tak a teď už nejenom naše konečná zastávka. To je teda taky docela kousek. Dobře, splnili jsme naši každovidejní povinnost do něčeho nabourat. Doufám, že to bude naposledy. Pokud už jste viděli asi jakýkoliv video na mém kanále, tak jste zaslechli, že se snažím udělat si dispatcher rank v SCR-ku. No nicméně snažím se, už jsem několikrát ho pokazil a tentokrát jsem ve fázi čekání, kdy čekám, až se vlastně uvolní místo a já dostanu nějaký přiřazený, protože aktuálně mám sice zaznačený skoro celý týden v té tabulce, ale stejně nemám přiřazený žádný trénink. Tak, to je naše konečná, tady vysadíme všechny naše cestující, ne že bych teda moc bylo, možná ten autobus byl trošku zbytečně velký na naši trasu, ale tak nevadí, myslím, že to je jedna z tras, kde ten příměstský autobus co nejvíc využijem, takže aspoň, že tak. Úspěšně přejedeme cestující a pojedeme se otočit na ten kruháč, co tady je, aby jsme se odstavili na tu zpáteční zastávku asi. Nebo tady doleva možná je nějaké parkoviště, úplně jistý si nejsem. Se podívám. No tak jako miluju ty pohledy, jo, ale asi tam nic není, tak to asi otočím zpátky směrem. No. Kam jinam taky.
Dostali jsme teda výplatu 20 bodů, což není špatný, ale ani dobrý, jo, takže zas tak moc to jako není. Tak, tady se odstavíme. Ne, že by to bylo nějaký moc dobrý místo, ale lepší jsem nenašel, takže trochu i couvnem, aby jsme nezavazali moc. No, ještě kousek. Tak. No, přesně sem. Tak a tady počkáme na čas odjezdu podle jízdního řádu. Trochu se nám setmělo, nicméně já si asi nastavím linku zpátky na Vadon Marš. Pravidelný odjezd za 1,5 minuty. Žádný cestující tady není, ale stejně otevřem dveře, aby jsme vyvětrali, protože potřebujeme vyvětrat. Teď máme čas si ještě trochu prohlédnout ten autobus. Takový prostě docela normální příměstský nebo zájezdák. Říkejte si tomu, jak chcete. Tak, já už si tady připravím hlášení speciální a počkáme, až bude čas. Tak a zahlásíme, že už jsme připraveni k odjezdu. To byl jenom úryvek z toho hlášení, nicméně pro nás znamená, že už můžeme odjíždět na další zastávku zpátky směrem na Vadon Marš. Ty zvuky jsou teda dost zajímavý. Při tom rozjezdu takový až nepřirozený. Tak a valíme. Šup. Švihej. Tady teda opatrně. Přece jenom. Sice nikoho nevezem, ale aspoň trochu bychom měli dávat pozor. Tak tady máme další tramvajovou a autobusovou zastávku a nikdo tu nečeká. Takže asi pokračujeme dál. Oni jako oficiálně žádná zastávka není na znamení, ale vlastně když ji projedete, tak se nic nestane, takže je vlastně na znamení. Tady samozřejmě bacha na pruhy, musíte se tady držet teda úplně vpravo. Co já teda obdivuju je, že někde jsou fakt hezky vykrojený ty silnice, abyste si tam mohli hezky nadjet. Což bylo třeba teď, ale moc se mi to nepovedlo. Čímž znovu doplňuji svoji bourací povinnost. Ono to nějak nejede moc, mi přijde. Že mně přijde dokonce do toho, že to docela stojí. Ale jo, už jedem, aspoň že tak. Aspoň, že nikoho nevezem. Z toho nikdo nevšimne. Tady teda taky bacha na obludníček. Tak. Už jsme na další zastávce. Opět na nějakém tom přivaděči nebo nějakém městském okruhu, ale zase tu nikdo není, takže projíždíme a pokračujeme. Tady do toho jakoby už do obratiště zajíždíme, ale máme tady ještě jednu zastávku. Samozřejmě opět obrubník. Tak. Tady rovně na zastávku. Za jediným čekajícím pasažérem. No, možná zastavíme. Nabereme cestující. Šup. Tak. Tady máš. A jedem. Na naši poslední zastávku, která teda je opačným směrem, než nám tady ukazuje šipka. Takové úzké uličky doprava. Dnes takovým budovy. Moc hezky se sem nevlízá. Jediné, co se sem vleze, je tak jako Stratos. Tak. Tady zase doprava. A vyložíme cestujícího, nebo cestující, teď nevím, ale jenom jednoho. Tak tady je takový odstavný pruh. Samozřejmě už třetí obrubník.
Tak a já to zapíchnu už tady, abych když tak neblokoval někomu zastávku. Koukám, že mi ani moc prdel netrčí. Vyložíme cestující. A to bude pro dnešní video všechno. Já děkuji, že jste sledovali až sem. Doufám, že jste si ho užili stejně jako já. A těším se na další shledání na mém kanále. Tak čus.